Sídliště Barrandov. Příští zastávka Poliklinika Barrandov. Poliklinika Barrandov. Příští zastávka Čeplinovo náměstí. Čeplinovo náměstí. Příští zastávka k Barrandovu. K Barrandovu. Příští zastávka geologická. Geologická. Příští zastávka Hlubočepy. Hlubočepy. Příští zastávka Zlíchov. Zlíchov. Příští zastávka Lihovar. Lihovar. Příští zastávka Smíchovské nádraží. Smíchovské nádraží. Přestup na metro. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Plzeňka. Plzeňka. Příští zastávka na Knížecí. Na Knížecí. Příští zastávka Anděl. Anděl. Přestup na metro. Příští zastávka Zborovská. Zborovská. Příští zastávka Jiráskovo náměstí. Jiráskovo náměstí. Příští zastávka Myslíkova. Myslíkova. Příští zastávka Lazarská. Lazarská. Příští zastávka Vodičkova. Vodičkova. Příští zastávka Václavské náměstí. Václavské náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Jindřišská. Jindřišská. Příští zastávka Hlavní nádraží. Hlavní nádraží. Přestup na metro. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Husinecká. Husinecká. Příští zastávka Lipanská. Lipanská. Příští zastávka Olšanské náměstí. Olšanské náměstí. Příští zastávka Flóra. Flóra. Přestup na metro. Příští zastávka Olšanské hřbitovy. Olšanské hřbitovy. Příští zastávka Želivského. Želivského. Příští zastávka Želivského. Želivského. Přestup na metro. Příští zastávka Vinohradské hřbitovy. Vinohradské hřbitovy. Příští zastávka Krematorium Strašnice. Krematorium Strašnice. Příští zastávka Vinice. Vinice. Příští zastávka Solidarita. Solidarita. Příští zastávka Zborov Strašnické divadlo.
Zborov, Strašnické divadlo. Příští zastávka, Nové Strašnice. Nové Strašnice. Příští zastávka, Černokostelecká. Černokostelecká. Příští zastávka, Depo Hostivař. Depo Hostivař. Přestup na metro. Příští zastávka, Malešická továrna. Malešická továrna. Příští zastávka, Na Homoli. Na Homoli. Příští zastávka, Ústřední dílny dopravního podniku. Ústřední dílny dopravního podniku. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.